to lidi, já jsem Bubláček, Potržítko 128 a dneska jsem tady s mým kamarádem. Jeho jméno na YouTube je Fortnite Profík a dávám ho do názvu videa a do popisku. Takže čau. Můžeš pozdravit, jestli chceš. Aha, dobře, tak... Vítám vás. Jo, dobře, funguje. Hele, korunka. Fakt, ty máš korunku? Ne, Capek tam měl. Chceme znovu na moc, nebo ne? Pojď sem, Okay. ať je to větší sranda. Okay. Teď budeme hrát jako totální nubové, jo? OK, Kabo, Honzo, dáme si challenge. Další hru, se jdeme do lobby. Dáme si ty nejvíc basic věci. Půjdeme třeba Battle Royale a budeme hrát jako největší nubáci. A když na nás prostě někdo půjde, tak ho musíme zastřelit. Budeme to natáčet? Jo, no tak challenge na YouTube, že jo? Jo, já bych pak dal čím každý kill se bude muset zvětšit ten. Co? Závodka. Zabil jsem jednoho hráče, už můžeme hrát líp. Ježi, jakože za každý kill se budeme zlepšovat, jo? Jo. Ze začátku jsme měli hrát úplně nejhůř. No, teď už můžeme hrát líp. Tak to hraju celou dobu nejhůř. Teď už můžeš být trošku lepší. Teď nejde editovat, aha. Kamo, já mám... Teď nemáme buildy. No to je možná dobře, protože mně se lagovala klávesnice, když jsem točil video na mém kanále, dám ho do karty. A já jsem točil video, jakože poslední hra v roce 2024, ne? A nejlepší na tom bylo, že mi se strašně lagovala celá klávesnice. A já jsem to zbytečně editoval. A potom mě kamarád prostě napsal, když se na to video díval, jestli jsem postižený, nebo což je edituje jak debil, kam. Už můžeme hrát líp než teď. Můžeme už hrát hodně dobře. Jsem třeba žádný hráček tak za celou dobu nepotkal. Já už jsem sejmul 3 nebo 2. Kámo, ten největší jak z tvýho lobíčka prostě. Teď potkáme toho největšího najeťáka, ne? A dávám si výjimku. Dáme si výjimku, že když potkáme fakt nejlepšího najeťáka z celého lobíčka, můžeme hrát stejně najetě jako on. Ok. Nebo budeme hrát prostě nejlíp, co... budeme se prostě pokoušet hrát nejlíp, co umíme, jo. Jak když jsem rozehranej, tak dobře hraju. No, jako... Já taky, ale já hlavně jsem zvyklý hrát na počítači. Já jsem zvyklý hrát na páčkách. Vypovídá i můj rank v tým. Jak Kamo, mám. Tak to dobrý, ty vole. Kamo, můžeš vyskočit tam Proč? nahoru. Ne, já jsem to postižený, to je. To i vypovídá, jak jsem dobrý můj rank, že mám Diamond 2. Máš Diamond 2. Jo. Ani nevím. Já už rank 1 nehraju. Já jsem tam měl cheatery a od té doby to nehraju. Já jsem tam měl několik cheaterů. Buď jsem byl tak frustrovaný, že jsem si rozbil 3 klávesnice. Aha. Dobře, tak no ne. Ne, ale že byl jsem hodně naštvaný, když jsem tam měl cheatery. To kvůli tomu včera nevyšlo video včera. Já jsem včera Moje challenge. Včera nevyšlo žádný video. Kvůli jednomu cheaterovi, který mě zkazil celou hru. Fakt? Jo? Ty jsi jenom spavil v lobíčku, pak prostě šel a prostě jak byla začátek hry, prostě už mohl zabíjet hráče, tak prostě on tě zabil třeba na 300 metrů, prostě brokovnici, kámo. No tak to chápu, že jsi byl naštvaný. Kámo, co to je? Opravdu. Kámo, co to tady dělá? Co? Snajperka prostě. To je snajperka. To nebyla blokáda, to je Počkej, tak huntinga. neber mi tu zbraň, co může.
Co? Co je? Vzal jsi tu zbraň? Ne, Když máš v ruce, vole. Tu svou. no. Jo, ty jsi ho Ale vyhodil, já ji já jsem vidím. myslel, já jsem myslel, že jsem mu vzal, ona se despavnula, kámo, já jsem úplně butlej. Tak to je dobrý, vole, mě se strašně laguje skákání. Mám špatný internet. To jsi byl ty? Ne, vůbec. Jo. Jsem plýtval podle mě celý zásobník a ani jednou jsem tě netrefil. Já jsem tě nechtěl trefit. Já tebe taky ne. Já jsem jenom to udělal, tak. Takže vím, že by to bylo úplně zbytečný plýtvání nábojů. I co kdyby Ne, si že zahráli bestřílíš nějakou parkour mapu Jo, klidně. pro dospělý lidi, protože pro děcka to asi úslovník nikdy nebude, když hrajou parkour mapu. No. Kamo, Budu se... jsou lag jak svin, ty vole. Ty prdele. Co? Že mi se to strašně Pojď, jdeme je sejmout. Jdeme je sejmout tam ty cápky. okay. Ty cápky, co tam střílí Máš po nějaký sobě. zbraně na dálku? Jo, mám tu Kamo, huntingu. by se... Sráč, vole. To je potom. Já jsem mu dal dobrou. Fakt? Jo, snipe jsem mu dal. Pak se podívej na moje video. A uvidíš ten snipe. Pak se podívej na moje video, uvidíš ten snipe. Mega dobrý. Kámo, ten nevěděl, co se děje. Kámo, teď... Není to korunka. Ne. Kde? Mi vyžíráš kily, vole. Kámo, já je dám na jednu ránu. Hele. Mobra. Trochu laguje internet, takže jako... No tak dobře. Nechceš? Co? Nechceš tam to, co jsem označil? Jako kdyby to mělo víc jak jeden náboj, tak bys si to vzal. Kámo, víš, jak je to dobrý? To má jeden náboj, vole. Ano, ale dává to za 90 do těla. Jo, vypadní. Dává to možná 200 do hlavy. Omlouvám se, že jsem byl AFK a možná jste mi slyšeli, jak jsem řval, ale můj bratr mě otravuje. Chápu. Brečím. No, nebrečí, on chtěl půjčit nabíječku na telefon, ale já nevím, kde ji mám. Takže... Byl nasranej. Počkej, možná jdu dovnitř, počkej. Já nemůžu dovnitř, vole. Počkej. Tak teď si utopíš auto. Ponorko, vyjeď. By to vyjelo? Jo. Počkej, já zase sedím. Tak když tak se pokusím dávat nějaký headshot, jo, protože mám to zbraň na dálku. Je sice uncommon, ale ne, common, jo, common. Jen takový podprůměrný loot momentálně. Já mám dobrý loot. A zás otravoval. On tady furt za mnou musí chodit pro tu nabíječku. To je strašný. Jestli se na tohle Musíš ho... dívá hodně lidí, tak doufám, že nemáte takový sourozenci jako já. Tohle by bylo nejhorší na streamu.
Protože bych to nemohl vystřihnout, stejně to nebudu stříhat, ale to Já je taky jedno. nás jsem línej. Možná budu. Dobrý, Jo, to bylo dobré. přeskočil jsem jámu. Kam chceš jet? Jedu na tu horu. Jenom říkám, že já jsem si ještě nedělal ověření, kdy mě to nefunguje a bude mě to fungovat až příští měsíc, takže musím video do 15 minut a stříhat se mě to nechce. Takže já jsem jedno video měl, které bylo třeba o 4 minuty delší jak 15 minut. Pozor, capci! Tak. Já jsem ho zabil! Dva bacha bylo. To má málo. Ten je skoro nok. Do prdele má málo, kam. Tak tohle se nepovedlo, ne? Kam pojď, teďka vypadá jak přestřelka ve Squid Game. To jsme možná prohráli. Máš už málo. Ne! Nevadí. Ale kámo, nečítoval? Možná... Počkej, dej nějak se... To se nemůžem... No počkej, tak